Dívka s číslem 12 se jmenuje Kateřina Suchárová. 22-letá dívka z Přerova se narodila ve znamení blížence. Vystudovala obchodní akademii a následně pokračuje na Vysoké škole báňské v Ostravě, kde loni složila bakalářské zkoušky a nyní pokračuje dále ve studiu magisterském. Jejím největším koníčkem je modeling, tanec, počítače, internet, aerobik a také cestování. Hlasujte pro dívku s číslem 12, Kateřinu Suchárovou.